Pokud si koupíte od firmy Becker prémiový dražší nůž, můžete čekat velice pěkný balení. Tady je Teklok a nůž Primate, který mezi ty dražší prémiový modely patří. To je nůž přesně v tom stylu, který se poslední rok nebo rok a půl velice žádá, teda malej, skladnej, přitom velice bytelný a robustní. Jsou to jakýsi konkurenti zavíráků. Velice úspěšní konkurenti, protože bez pohyblivých součástí je nůž samozřejmě méně zranitelný. Dá se s ním dělat mnohem víc. Kydexový pouzdro a samozřejmě k tomu patří ten Teklok. Standardní produkce Becker.